Na fóru jsme se bavili o videovýstupu z počítače PMD. Jaké má PMD vlastně barvy. A já jsem tvrdil, že barvy, které PMD zobrazuje, jsou zelená, oranžová, nazelenale modrá, spíše modrá než azurová a světlá fialová, protože PMD do RGB složek přimíchává zelenou z kompozitního signálu. PMD má videovýstup na pětikolík, na kterém má signály červenou, modrou, red, blue, a místo zelené má kompozit v podstatě monochrom signál a zvlášť má kompozitní synchronizaci. Připojil jsem si osciloskop takovým způsobem, že modrý kanál je modrý, červený, červený, zelený, zelený a žlutý kanál by měla být synchronizace připojená tady tím špendlíkem do zvířky pětikolíku. Ostatní vodiče mají připravený kontakt. OK, snad to mám zapojené správně. Jinak pro pořádek, pro běžné zobrazování používám něco takového. Mám tady dva převodníky, jeden GBS 8220 a jeden GBS 8200. Tento používám s Amigou obvykle, tento používám obvykle s PMD, protože je tak přednastavený, ale oba dva fungují s oběma počítači i se ZX Spectrem 128 kHz. Které má taky, s Shadow Plus 2 od Amstradu, která má taky analogové RGB výstupy. Tak. Zkusím namířit kameru na osciloskop, jestli bude něco vidět. Tak. A pokusím se něco ukázat. Třeba to někdy k něčemu někomu bude, až bude PMD zkoumat. Přepneme na žlutý kanál. Podíváme se nejprve, jak vypadá řádková synchronizace. Tak. A vypnu červený kanál, vypnu modrý kanál, nechám si jenom kompozitní signál a synchronizaci. Takže kurzory mám na zeleném kanálu, jedno. Trigger mám na žlutém. Tak. Teď bychom měli vidět právě jeden televizní řádek. Třeba takto, aby tam byly nějaké pixely. Takže jeden pixel by měl trvat 50 mikrosekund děleno 288. 288 pixelů na šířku řádku má PMD. A 50 mikrosekund je prostor v televizním řádku, který by měl být použitelný pro obraz. To znamená zhruba takto, jak ukazují kurzory. A přepnu kurzory na žluté, aby byly lépe vidět. OK. Tak. Tohle je televizní řádek, začíná synchronizačním pulzem a končí na začátku dalšího synchronizačního pulzu. Měl by trvat 64 mikrosekund, což trvá. Pulz by měl trvat 4 mikrosekundy, OK, a zbytek 60 mikrosekund je mezi nimi. Tak,
Přepneme na zelený kanál, což je zelená složka zároveň, a kurzory taktéž na zelený. Kurzory nechám, kde jsou. Tak, run. Zkusíme zase nechronizovat na zelený, na color burst. Podíváme se, jestli tam je 4,433 MHz, tak jak má být na kompozitním palu. Okay. Uprostřed. Tak, teď bychom měli vidět se sudým a lichým řádkem by se tam měla střídat fáze, ale to teď asi nejsem schopen poznat. Zkusíme změřit frekvenci 4,464, OK, jsme blízko, tak to změříme na více periodách. Snažím se kurzor nastavit na pokud možno co nejstejnější místo. Dobře, máme tam 494,07 kHz. Kolik je to period? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4,446 MHz. Nejsem schopen změřit přesněji. Dobře, něco okolo 4,4 MHz. Čertví, jestli to je správně. Jeden pixel by měl trvat 50 děleno 288, vychází 170 něco nanosekund. Řekněme 180 nanosekund přibližně. Zkusíme se podívat na červený nebo modrý kanál, protože tam by měly být pixely vidět jasněji. Červený kanál, trigger a když se mi podaří stopnout to zobrazování ve správný okamžik, třeba takto, tak zkusím nastavit kurzor. Tohle s velkou pravděpodobností není jeden pixel, ale dva. Čouchám do stativu, což určitě na videu vypadá pěkně. Bohužel, jinak nedosáhnu na osciloskop. OK, máme asi dva pixely. To by zřejmě odpovídalo. A je vidět, jak se do červené složky přimíchává zelená, respektive jak se přimíchává kompozitní signál, to znamená, ta zelená se na červené složce projeví jako takový ten klasický palový rastr se zakódovanými barvami. Okay, zkusíme chytit jiný pixel. No, tady vypadá, že máme jeden pixel přesně. Něco málo přes 170 nanosekund by mohlo být. Ano, tohle je jeden pixel. Zkusíme to též na modré, abych viděl, jak se liší úroveň modré barvy oproti zelené. Z pohledu softwaru totiž PMD zobrazuje čtyři barvy. Čistě zelenou, čistě červenou, čistě modrou a čistě fialovou, magentu, purpurovou. A v praxi to ale bez té zelené nejde.
Takže zkusíme zase nechronizovat na modrou. To je kanál 3. A opět čirou náhodou máme jeden pixel. A opět je tam zelená. A opět bych si tipnul, že v průměru bude tvořit tak polovinu intenzity té modré. Takže to nebude přímo azurová, ale bude to taková modrá mezi čistě modrou a azurovou. Možná, že bude podobná tomu, co je právě na osciloskopu. No a taky zároveň vidět, že pixely v zelené jsou zcela zjevně rozmazanější, protože procházejí přes nějakou kapacitu. OK, tak když už jsme viděli, co leze z PMD, tak teď by bylo asi fajn se podívat, jaký obraz tedy zkoumám. Odpojím všechny sondy osciloskopu. Monitor a máme Atomix. Takže tohle je obraz, na který jsme se dívali skrze osciloskop. Zkusím pustit více her, abych měl řekněme relevantnější vzorek toho, co je PMD schopno zobrazit barevně. Jen pro pořádek používám PMD 85 verzi 3, zaostřili kamera. Předchozí verze PMD byly spíš monochromatické, oficiálně barvy zobrazovat neuměly. Tak. Takže tohle je Atomix pro PMD. Zajímavé, že na jiných monitorech modrá vypadala o něco azurověji. Tady vidím více modrou. Je možný, že to je taky tím, že jsem si před natáčením videa pohrával s režimem zobrazování barev na tomto monitoru. Jop, protože předtím jsem měl režim příjemný a tam vypadá červená mnohem oranžověji než... Tak, musel bych vlézt do menu. A před puštěním kamery jsem monitor vyresetoval tímto způsobem. No dobrá. Zkusíme nějakou další hru pro porovnání. Tohle je ta fialová. Otázka, jak to dopadne na kameře, která se pokouší vyvažovat bílou, což se mi teď vůbec nehodí. Tak třeba Funny Fruits, protože je to hra barevná. Spolu s Funny Fruits je lépe použít myš. A když mám připravenou myš, tak navolím
barvy, RGB mod, ovládání myší. A tak to vypadají Funny Fruits. Nesnažím se to nějak extra hrát. A tak to vypadají v jiném režimu s jinou kombinací barev. Vyhotání je chyba PMD, protože do datové sběrnice proniká něco z toho portu, který je používán pro myš. Okay. A v případě přepnutí do režimu kolorace, kterou nemám v PMD, tak by to mělo zobrazovat 8 barev a barvy na mém převodníku se tomu velmi vzdáleně blíží. No, spíš ne, protože tady by měla být žlutá. Tak, něco dalšího. Třeba Magic Land Dizzy, ale ten bohužel asi spustím jenom monochromaticky. Takže B. Zapomněl jsem, čím se ovládá. A šipka vlevo, šipka vpravo. Červenou šipkou nahoru se skáče. Enter používá meníčko. OK, zkusíme další hru. Pro změnu Treasure Island. Jestli je na disketě C. A ano, je tam. Jo, zjevně jsem měl předtím barvy nastavené méně sité. Tak, tady pro mě je použitelná pouze volba B. A to je asi vše, co se týče barev na PMD.